Když jsem šla jednou ze školy domů, nevšimla jsem si pána, který šel proti mně, on do mě vrazil a začal mi nedávat do krev a že jsem jako asi slepá to. A to jako mě tak jako přišlo líto, tak jsem si vyloženě ze dne na den řekla, že si chci pořídit vodícího psa. Vlastně toho psa jsem dostala vycvičenýho, ale musela jsem ho pořád připravovat a vlastně ty jeho dovednosti zlepšovat. A když měl zdravotní problémy a rozhodovala jsem se, co dál, tak jsem se rozhodla, že si dalšího psa vycvičím sama. Tím to asi všechno začalo. Spousta lidí zareaguje, jak může třeba slabozraký člověk cvičit psy, ale vlastně opak je pravdou, protože Jitka je slabozraká, tak už dopředu ví a spoustu jako úskalí, který toho člověka potkají na ulici, ale i ten vztah vlastně k našim klientům. Přece jenom ona jako slabozraký člověk k nim má blíž. Tenkrát vlastně jsem si na toho prvního psa musela půjčit, protože samozřejmě ten pejsek stál několik tisíc a já jsem momentálně měla jenom vlastně invalidní důchod, takže jsem neměla jiný příjmy. Tak, teď mu hoď telefon. Tak, noze. Plácej si u toho na tu nohu, jo, když říkáš to k noze. Oni to ty lidi budou používat. Vzhledem k tomu, že jsem toho psa zvládala opravdu vycvičit a sehnala jsem si klienta, tak jsem přistoupila k tomu, že se koupí štěňátko, že se dá do předvýchovy. Pak vlastně štěňata přibývaly a vlastně k dnešnímu dni jsme předali dohromady 13 vodících psů. Ten vodící pes musí vlastně podat úplně cokoliv, ať už hůl, klíče, vodítko, mobilní telefon, samozřejmě v pouzdru. Později potom se učí ty psy podávat i mince, kreditní karty a podobné věci. Den vypadá tak, že vstanu v 7, vyvenčit štěňátko zvlášť, aby se nefixovalo na ostatní psy doma. Přijdu domů, dám snídaní, seberu se, vemu Larryho a Člinu, pilonku, ty jdu vyvenčit zvlášť. Pak se vrátím, musím do města se štěnětem a ten pejsek vlastně tu přípravu v tom městě musí absolvovat každý den. Pak zjistím, že potřebuju objednat krmení pro štěňátka v předvýchově, obvolat předvychovatele, kontroluji, co ty štěňata dělají. K tomu chodím 2krát týdně na trénink, agility s těmi svými psy, no, opravdu se nenudím. Salo, to je prohlídka, říká se tomu slepý parkour. To je, že ten člověk prohlíží ten parkour podle toho, jak ho poběží se psem. Tak, teď jsem zapomněla, jak mám běžet. A to je jedno, on to někdo bude vědět. Čekej. Před! Larry, tady! Hop! Larry, hop! Salon! Tady ona, dobře! Dělej, pojď! Tady před! Před, hop, před! Hop! Larry, hop! Larry, hop! Pojď! Tady, dolů, stůj! Ten kus nahoře, mistrovství ČR, a ten zbytek nepřečtu. Ještě první místo přečtu. Tenhle velikánský bez té pokličky, ten je za druhé místo mistrovství světa zdravotně postižených, to bylo 2002. Medaile ty už napočítám, těch mám asi 70 v krabici schovaných, protože mi nevešly sem. A těch pohárů, já nevím, to bude, 50 bude určitě. Kromě předvychovatelů, kteří mají pejsky v rodinách na předvýchovu, se mnou spolupracují ještě takzvaní asistenti výcviku. Rozhodně to není klasický příklad nějakého nadřízeného a podřízeného. Takže si myslím, že jsme úplně normální kamarádky a že mimo jiné spolu i cvičíme vodící psy. Přibírat cvičitele bych asi měla v plánu, pokud by těch klientů bylo víc. A rozhodně asi pořád čekám na to období, kdy začnu mít pocit, že ty lidi vlastně ocenějí nebo upřednostnějí třeba
přípravu toho psa u nás od těch vlastně ostatních center, že zjistí, že výhodou je, že ten pes je třeba ubytovaný v bytě, že výhodou je, že si můžou vybrat různá plemena, že výhodou je, že ten cvičitel sám i třeba má zbytky zraku. Tohle je moje klientka a je moje kamarádka Petra Dušková. Pejsek se jmenuje Bernard, je to plemeno Border Collie a jsou spolu 1 rok. Za pomoci Jitky vlastně jsme se scházeli 3x, 4x v týdnu a trénovali každý den ve městě společně. Až po dobu asi 3 měsíců, dokud už nebyl natolik šikovný, že mohl jít ke zkoušce. Podej. Je to podnikání jako cokoliv jiného, i když já třeba tuhle definici nemám ráda, protože je to, tak bych řekla, jako v rámci spíš sociální oblasti, že prostě ten vodící pes za prvé není věc, i když podle zákona jo, a za druhé si myslím, že je to taková služba pro ty klienty. S tím pejskem vlastně padají takové bariéry a ten člověk má pocit najednou, že všechno může sám, že si sám dojde na úřad, že si sám dojde k doktorovi, že nikoho nepotřebuje, že když náhodou někoho potřebuje, tak třeba kvůli tomu, aby mu řekl číslo tramvaje, ale že vlastně není tak omezený tím handicapem. Nejvíc nás třeba dojme, že ten člověk přijde poděkovat a přijde říct, že prostě mu ten pes neuvěřitelně v tom životě pomohl a když toho klienta před náma třeba i rozbrečí to, že ten pes mu fakt jako podá tu věc, která mu spadne, že mu řekne, aby mu našel ty dveře a ten pes mu je skutečně najde. Rovně, před. Určitě jsem měla víckrát takový období, kdy jsem si říkala, ať už to bylo cokoliv, že proč to dělám a že jo, jako to nemá cenu a že se na to můžu vykašlat. A je pravda, že když Larrymu bylo půl roku, tak jsem měla velký zdravotní problémy se zády a tehdy jsem si prostě říkala, no to je hrozný, teď já si nedojdu ani do obchodu a měla jsem strach jezdit dopravníma prostředkama, že se mi někde udělá zle. Tehdy asi jsem měla docela i deprese nebo vůbec nějaký psychický problémy a potom i třeba z těch úspěchů s tím psem, co se týče toho agility, nebo už potom i úspěchu s těma vodícíma psama, tak vlastně mi to dalo takovou novou energii do života a vůbec tak jako smysl života. Nepřed. Stůj. Pojď k noze. Ale dostal sušenku. Lízat, ne kousat. Lízat. Dostala jsem se do finanční krize. Teď zrovna v jedný jsme, protože nám vlastně obvodní úřad neuhradil toho vodícího psa vlastně v takovém období, jak jsme čekali. Takže se nám taky stává, že ten asistenční pejsek třeba je před než 4 měsíce a peníze na něj nejsou žádný. Ale většinou postupem času se to vždycky nějak spraví. Určitě jsou takové doby, kdy je všechno hůř a pak zase období, kdy je všechno strašně fajn a člověk má takový dobrý pocit z toho. Akorát když nastupuje, tak prostě, ale myslím, že jste to dělali, aby když nastupuje, aby se točil doprava. Ano, to jsme dělali. Takže řekneš jenom místo a on tě tam sám odvede. Ty lidi kolem si stěžují na úplný hlouposti, že každý řeší, jestli stloustnul nebo zhubnul nebo 5 kilo, 10 kilo, jestli zrovna mají Audi nebo Mercedes. A já jsem chtěla prostě těm ostatním lidem ukázat, že prostě jakýkoliv handicap nemusí být překážkou, že naopak toho člověka to může vyprovokovat k tomu, že teď to všem ukážu. Ale i těm vlastně handicapovaným nebo vůbec zdravotně postiženým, že prostě dokáže člověk třeba vybudovat takovýhle, bych řekla, projekt, že dokáže se účastnit soutěží, kde jsou všichni zdraví a uspět tam. Že vlastně ty lidi by možná potom měli taky chuť to zkusit.